Představujeme nový automat na vracení vratných obalů, jako jsou například kelímky na festivalech a na koncertech. Po případě do něj můžete vhazovat i klasické plechovky, případně skleněné lahve nebo plastové lahve. Největší výhodou tohoto automatu je to, že vrací peníze přímo vám na kartu, na mobil nebo na hodinky. Je to velmi jednoduché, vyberte si, jak chcete vrátit peníze, vložíte kelímky, automat vám vydá stvrzenku a peníze vám pošle přímo na kartu. V festivalech, sportovních utkáních se netvoří fronty, zvyšuje se rychlost odbavení zákazníků a není potřeba tolik zaměstnanců.